Já myslím, že to je takové nějakých 7 let. S jakými pocity? S těmi nejlepšími, protože jsem tady prožil krásné roky, jak fotbalové, tak i trenérské. A věřím, že se tady vrátím a bude všechno se vrátit do těch časů, jak jsme tady končili. Abych pravdu řekl, překvapila, protože my jsme měli svoje problémy nebo své utkání, ta sezona je rozjetá. A i přesto, že jsem viděl, že ten výsledek byl takový, jaký byl ten poslední zápas, tak jsem nějakým způsobem neuvažoval ani ve vteřině, že by ta nabídka přišla, protože říkám, byl jsem zaneprázdněný svými problémy a svými věcmi z Kroměříži, takže bylo to překvapení a samozřejmě tím, že to byla liga, tak jsem po velmi krátkém rozmyšlení na to kývnul 100%. Jo, ligová navíc, ještě jsem se vrátil sem do Zlína, jo, protože bydlím tady, jsem s tím spjatý, i když jsem z toho teďka vypadl na x let, tak pořád ten klub vnímám, jak funguje, jo, co je dobře, co je špatně, bavíme se o tom s kamarádama, takže jde o to, že se vracím do nějakého prostředí, které mi je hrozně blízké a věřím, že to bude všechno v pořádku. No, tak manželka to nechala na mě, jo, řekla, že to je moje rozhodnutí, i samozřejmě Kroměříž přirostl k srdci, jak ti lidi, kteří tam byli vstřícní, kamaráčtí, to stejné děti. No. Jeden byl překvapený, druhý se rozbrečel, protože se mnou jezdil do Kroměříže celé ty roky, znal tam ty kluky, líbilo se mu tam, ale to je život, který přináší změna, změna je života a teď jsem tady a já si myslím, že oni všichni si zvyknou. Co se týče rodiny, kamarádů, tak jsem zatím zaregistroval pouze pozitivní vlastně kdyby reakce a věřím, že u těch pozitivních to zůstane i dál. Zodpovědnost vždycky leží pouze na hlavním trenérovi. Jo, když jsi asistent, ano, můžeš tam svými dotazy nebo svými připomínkami tomu hlavnímu trenérovi pomáhat, ale stejně jsi v takovém tom módu toho jenom poradce a nikdy jak kdyby ta zodpovědnost na tobě neleží. Jo, je to jednodušší, určitě je práce asistenta jednodušší. Jo, a teďka jsem hlavní, už jsem několik roků a vím, že ta zodpovědnost leží hlavně na mě. Jo, a s tím prostě se musím vyrovnat a doufat, že to bude všechno dobré a že se to zvládne, že ten tým se bude zvedat a půjdeme prostě k tomu vítězství, které tady chceme všichni. Realizační tým jsem si vzal z Kroměříže, protože jsem na kluky zvyklý, vím, co tomu týmu můžou dát. Je to Lukáš Motal, který je zkušený fotbalista, teďka už dlouhodobě taky pracuje jako trenér. Ivoš Světlý, který se mnou působil celých 5 let v Kroměříži. I navíc tam byl dlouhodobě. Je to kluk, který zase tomu dává svůj nadhled do toho v tomu týmu, těm klukům. Je to kamarádský člověk, který má pozitivní energii, takže proto jsem si ho taky vybral. A věřím, že klapne i spolupráce, kterou jsme tady měli s Míšou Molkem a s Otou Novákem, kteří by se měli zapojit k nám taky do toho realizačního týmu. Tak je složitá, protože vidím, že ty výsledky nejsou takové, jak by si asi tady k vedení a celý ten tým a ti kluci, trenéři představovali, takže je složitá, ale dneska to tak prostě je. Dneska ten fotbal je strašně vyrovnaný, rozhodují detaily, rozhodují momenty, které realizuješ, nebo nedůslednost v obrané fázi, která teďka v současné době trošinku asi tam zlobí zlínský tým, takže je to složité, ale my půjdeme prostě kruček po kručku a budeme se snažit zlepšovat se a jak říkám, konečně tady získávat body a jít si zatím vítězstvím a zatím, aby jsme stoupali v té tabulce nahoru. Já si myslím, že znám skoro poloviny tady všechny ty kluky, co jsou tady místní, mladíčci. Neříkám, že jsem se všema pracoval, ale v podvědomí je mám, protože jsem se s nimi potkával, i když jsme hrávali proti Bčku. Znám tady kluky, kteří se mnou působili ještě před těma 7 rokama nebo 8, co jsem odešel.
takže drtivou většinu těch kluků znám, samozřejmě ty nové, kteří přišli, jo, ty hlavně zahraniční hráče. Nemám jak kdyby úplně zmapované tolik, jak ty naše, ale to je otázka několika dnů a zjistit, co od nich čekat do těch kluků a jak jsou na tom charakterově, jak jsou na tom morálně a fotbalově. Ale to říkám, to se všechno v průběhu těch prvních dnů dá zvládnout. Nechci měnit něco, co jsem dělával, nebo co možná dělávali oni. Já chci tomu týmu spíš vlít, dožil takovou tu větší odpovědnost, protože já si myslím, že trénerova tady udělal kus práce, ti kluci umí hrát fotbal, všechno, ale zdají se mi v některých situacích a v tom hodně, hodně nedůslední, nezodpovědní a to přináší potom inkasované góly a pak z toho jsou prostě prohry a žádný trenér a žádný ani ti kluci nechcou prohrávat a pokud toto změníme a budeme se snažit hrát opravdu otravný, jednoduchý, důsledný fotbal, tak jsme schopni ty zápasy zvládat. Nedokážu říct, koho bych si přál jako první zápas. Tam nejde. Tam každý ten tým ligový má kvalitu a každý ten tým je jiný. Olomouc má velkou kvalitu, ukazuje to v této sezóně, že hraje velmi dobře, má hlavně na domácím hřišti, má velmi dobré výsledky a my tam jdeme hrát, jak říkám, tam jdeme hrát prostě zodpovědný fotbal, který nás přivede k úspěchu a jdeme tam si pro body a budeme se snažit opravdu hrát takový fotbal, který Olomouci nebude příjemný a snad to zvládneme.